大きいボールが。To je v těch oranžových botech? Myslím si, že jo, červený boty. Jo, oranžový Jirka, to je tak, ale je tak zhruba čtvrtej, pátej. Je, ta levá strana je tady, je vepředu těch prvních pět borců. No, je kolem pátýho místa. Se propadá. Tady jsou dříve. Pojď, pojď, pojď. To máš jako DJ, masakra. Rafa, dávaj! Vidíte toho Lukáše? Dávaj se jo! A to pojď! Dávaj se jo, šipčej! Rafa, dávaj! Luky, záber, pojď! Já ho furt nevidím. Dávaj se jo, dávaj se jo, si jezdí kusupra! Také bez trika, no. Čistí se jo! Dávaj si v čubě, dávaj čistí oky, joky! Luky, záber, pojď! Chlapi, pojďte, pojďte, kluci! Je to dobře, pojďte, pojďte, pojďte! Dávaj moc oky, dávaj, skuntuva jeď! Dávaj, kuntuva, 50 metrů, dávaj! Jeďeš! Dávaj! Záber, pojď! 13, 16, pojďte borci, pojďte, pojďte! Pojď Luky, záber, pojď! Pojď Luky, pojď! Op, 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 op! Dávaj něco! Dobře! Dobře, Jiže! I teď si... Dávaj, nepoddávaj se! Dávaj do konca!